Vážení sportovní přátelé, máme před sebou další utkání. Hlavní rozhodčí pan Cibler přivádí na hřiště spolu s asistenty pánem Petru a Nuškou dvě mužstva, a to mužstvo Pardubice a Vyškova.
o zahájenou utkání mezi Spartou Praha a mužstvem Písku, kde hlavním rozhodčím je pan Pavlas, asistentů pánové Beránek a Žák. Thank you.
Jo, ale potom nějaký závěrečný. Ještě ne. Když teďka oba dva bychom vyhráli, tak já bych úplně s někým jiným, než bychom oba dva prohráli. Upozornění z tiskového střediska k dispozici je další vydání z zpravodaje. Jednotlivá mužstva, žádáme vás, abyste si vyzvedli. Tiskového střediska další vydání z zpravodaje. Děkuji. Thank you.
Thank you.
Číslo 2, utkání Sparta z Vítkovicku, právě nyní Sparta, 1-0. Thank you.
Čau. Una vez. Dobrá, chcete hrát, to je super.